V sobotu se vám podařilo na Bohemce i díky tvé brance uhrát po 12 letech remízu. Jak bys si zhodnotil zápas? Tak jak bych ho zhodnotil zápas? No, věděli jsme, že nás čeká určitě zajímavý prostředí, protože na Bohemce ty lidi dokážou udělat fantastickou atmosféru. Ale bohužel my jsme do toho zápasu nevstoupili vůbec tak, jak jsme chtěli. Byli jsme takový nějaký vlažný, takový, nevím, no prostě nestoupili jsme tak, jak jsme si řekli a vlastně Bohemka na nás vlítla, měla tam nějaký šance v prvním poločase a i když paradoxně my jsme tam měli, Bedinka tam měla na hlavě dva góly v prvním poločase, bohužel jsme nedali, ale i když jsme ten zápas prohrávali, tak prostě jsme trošku na sebe zvýšili hlas jak kluci, tak i trenér potom a myslím si, že ta druhá půle už z naší strany byla malinko lepší, ale furt to nebylo ani blízko k tomu ideálu, co bychom asi chtěli hrát, ale zaplať pámu, že jsme vyrovnali, aspoň ten bod jsme přivezli, no, ale těch chyb jsme si samozřejmě vědomi a teďko v té reprezentační pauze na tom budeme muset zapracovat a musíme se zase vrátit k té hře, kterou jsme předváděli v těch prvních kolech. Byla tedy nakonec potom s remízou spokojenost týmu? V průběhu tomu zápasu asi určitě každý bod je hlavně zvenku dobrý a já si myslím, že Bohemka, když bude hrát takhle, tak jak hrála, tak tam těžko bude někdo dělat body a takže určitě bodu si vážíme, i když víme, že nás to stálo strašnou spoustu sil ale je to bod zvenku, no. Každý bod se počítá. Roman Bednář se rozčiloval, že měla být písknutá penalta. Když jste si zápas zpětně hodnotili v kabině, přišli jste na to, zda to opravdu měli písknout? Já jsem to teda viděl jenom na hřišti, mně to taky přišlo, že by se to dalo pískat. Já jsem to na videu neviděl, takže těžko jakoby nějak hodnotit. Samozřejmě je to moment, který ten zápas třeba mohl ovlivnit, ale to nic nemění na tom, že prostě rozhodčí to nepíská. My jsme s myslím ty šance k tomu, aby jsme střelili branku měli a samozřejmě určitě nebudeme se chtít asi vymlouvat na to, že třeba rozhodčí nepískne penaltu. Já si myslím, že jak už jsem říkal, my jsme si vědomí toho, že hlavně ta předvedená hra prostě nebyla taková v posledních dvou zápasech, hlavně jaká by měla být a musíme se vrátit prostě k těm kořenům a k poctivý hře, kterou jsme předváděli v těch prvních zápasech a která nám vlastně přinesla 6 bodů a já si myslím, že když se k tomuhle vrátíme, tak pak nějaký neodpískaný penalty nám třeba nebudou vadit.